Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak stáhnout a nainstalovat TikTok Studio, proto abyste na TikToku mohli livestreamovat pomocí vašeho počítače. Takže jako první věc přejdeme na stránky tiktok.com a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, tak v pravém horním rohu klikneme na ikonku našeho profilu, tímto se nám zobrazí podmenu a zde vybereme položku Live Studio. Následně se nám zobrazí stránka TikTok Live Studio a zde klikneme na tlačítko stažení. Po malé chvilce se nám spustí stahování instalačního balíčku TikTok Studia, takže nyní musíme počkat, dokud toto stahování nebude dokončeno, a poté, co je stahování dokončeno, instalační balíček nyní spustíme. V tuto chvilku se nám zobrazí průvodce instalací, zde si vybereme cílovou cestu, kam TikTok Live Studio chceme nainstalovat a následně klikneme na tlačítko instalovat. Po malé chvilce se spustí instalace, takže nyní počkáme, dokud instalace nebude dokončená, a poté, co je instalace dokončená, zaškrtneme položku spustit program TikTok Live Studio a následně klikneme na tlačítko dokončit. Tímto se nám spustí program TikTok Live Studio a zde klikneme na tlačítko přihlásit se a začni. Nyní se přihlásíme k našemu TikTok účtu a poté, co jsme úspěšně přihlášeni, už nyní můžeme začít vysílat na TikTok. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.